Tak na podzim v roce 1989 jsem byl u Jürgena Habermase jako student, Fulbright student v Německu. A měsíc po tom, co jsem začal chodit na jeho semináře, tak padla berlínská zeď a pak se to všecko rozjelo. Pak vlastně v prosinci 89, po 11 letech exilu, jsem se ocitnul v Praze na Pražském hradě při volbě prezidenta Václava Havla. A se můj život obrátil víceméně na ruby, nebo prostě začala nová etapa. Jednak to ovlivnilo moji dizertační práci, která byla na začátku o Habermasovi a taky o etice kierkegaardovské, a dostala to třetí část, vlastně to byl Habermas, Kierkegaard a Havel. Takže od roku 89 do roku 91 jsem dopsal dizertační práci a začal působit jako profesor filozofie na Purdue University v Indiáně. A vlastně první část i mého intelektuálního života byla reflexí na politické změny a myšlení, které vedly k těm změnám a vlastně co se odehrálo. A největší změna nastala, když mě bylo 40, a to bylo tak o necelých 10 let později, v roce 97, že těch prvních 5 let já jsem začal jezdit do Československa, potom do Česka a Slovenska a pátrat po minulosti svých rodičů. Matka už nežila, já jsem nevěděl nic o naší historii a v kufrech, které jsem schoval v Praze, když jsem utíkal v roce 1977 a které jsem prostě potom našel po pádě železné opony, tak tam bylo tajemství vlastně mého rodinného příběhu. Takže kdyby nenastala ta změna, kdyby nepadla železná opona, tak ta paměť, kterou matka skrývala, to, že jsme byli židovského původu ze Slovenska, tak ta paměť by zůstala skryta. Ta železná opona byla vlastně poslední takovou rouškou nebo závojem. Jednak ten závoj byl matčino ticho, jednak to bylo vyrůstání v komunismu, jednak to byl můj exil. Vlastně 3 závoje. A ten poslední závoj byla ta železná opona, že jsem se vrátil a mohl jsem ty děje dát dohromady. Takže to byla nesmírná věc, že ve 40 letech jsem zjistil, že jsem se narodil jako Žid, jako kdybych se narodil znovu. Vlastně posledních v té fázi od pádu železné opony až do roku 2015, kdy mi vyšly paměti, kdy vyšla ta kniha Out of Silence, jsem pracoval na tomu příběhu dát nějaký smysl a zjistit, proč ta matka o tom mlčela, co to znamenalo vyrůstat v komunismu, co to znamenalo vyrůstat předtím za nacistů, jak se vztahovat k židovství, kdo byli, zda tam byli nějací židé vůbec v Československu s podobnými historkami. Momentálně učím na téma nejenom problému nacionalismu, o kterých jsem psal v době, kdy padala železná opona a vlastně byla otázka, co se stane s těmi všemi národy, kam to půjde. Ta otázka se vrací díky tomu, že jsou nové vlny emigrace a znovu se to všechno oživuje. Druhá otázka byla vztah různých náboženství a víry a nevíry, teda sekulárního myšlení. A to mě ovlivnilo taky tím, že jsem se vracel ke svým kořenům zpátky a musel je nějakým způsobem integrovat do vlastního filozofického myšlení. No a letos na podzim budu učit v Izraeli. Takže jako kdyby se prostě celá struktura té změny prostě se navracela do svého původního místa. No, odcházel jsem s baťohem, ale odcházel jsem
kvůli tomu, že jsem víceméně musel odejít, nebo aspoň jsem si myslel, že jsem musel odejít. Tím, že jsem se začal stýkat s disidenty a s chartisty a vlastně v době, kdy jsem byl naprosto neznámým člověkem, mladým člověkem v prvním ročníku studia na psychologii na Karlově univerzitě, když mě sebrala STB jak na Potočkově pohřbu, tak i předtím na jednom z jeho seminářů a začali mě nutit k tomu, abych spolupracoval s nima na univerzitě a udělal veřejné prohlášení proti Chartě a Potočkovi, takže nastala volba pro mě, několik voleb. Buď teda se podřídit a zachovat si možnost studia, nebo být vyhozen z univerzity a jít na tvrdou vojnu okamžitě. A třetí možnost nastala víceméně náhodně, jako měl jsem jít na budovatelský tábor do Indie a tím způsobem jsem odešel z Prahy do Rakouska a přes uprchlický tábor do Ameriky. Takže odcházel jsem jako jedním směrem. To byla jízdenka jednosměrná. Tam jsem nevěděl, kam jdu, co budu dělat, kde budu žít a zda se kdy vrátím. Nevím, co by se stalo, kdyby železná opona nespadla a žil jsem třeba ve Spojených státech celou tu dobu. Několikrát jsem se pokoušel přemýšlet o tom vrátit se, třeba pracovat na delší dobu zpátky. A ty pokusy začaly hned od roku 89 a potom, když jsem dostal prvního Fulbrighta do Prahy na Karlovu univerzitu. Dokonce byly pokusy o to třeba mě habilitovat a zase byly strachy, co se stane, když takový člověk se habilituje, zůstane tady pracovat mezi kolegy úplně s jiným vzděláním. Takže k tomu nikdy nedošlo úplně. Takže jednak jsem navázal nové vztahy s kolegy, ale jednak jsem se nikdy úplně nevrátil. A zjistil jsem, že ten návrat by byla nová emigrace. Že prostě stačilo 11 let na to, aby to moje myšlení, s kterým jsem odešel v 19 letech a když jsem se setkal s lidmi, kteří žili těch 11 let, úplně v jiné myšlení, jako by se zmrazily ty doby. Prostě tam byla obrovská mezera. Možná jsem cítil, že je to ambivalentní, jak z té strany druhé, jako pro mne se vrátit třeba pracovat v akademickém prostředí. Že mě chtěli i nechtěli zároveň. A že tady bylo spoustu neřešených věcí a prostě bych zapadl do toho a musel se tím zabývat. Že prostě nebyl jsem si jistý, jaký by ten intelektuální život tady byl. Že to bylo daleko jednodušší přinést peníze. Takže jsem dělal 4 letní školy pro Honzu Sokola v Jinonicích, kdy jsem přivedl americké studenty a spojil s českými studenty. Že bylo daleko příjemnější a zajímavější pro mě být tím mostem neustále, ne se vracet vlastně do té instituce. No a taky, že jo, tím, že už tady nebyla rodina, matka mi nežila a rodina byla na všech možných stranách, můj bratr žil v Americe. Vlastně ten důvod by musel být osobní. Ta řeč sama nebyla dostatečným důvodem k tomu se vracet. Nehledě na to, že spoustu Čechů odchází do různých částí světa samo. Že vlastně svět se otevřel oběma směrama, že jo. To, co jsem neměl předtím. No a to myšlení lidí se posouvá zajímavým směrem. Jako těch disonancí je hrozně moc. My jsme byli vždycky kritičtí vůči Sovětskému svazu. Dnes mám amerického prezidenta, který se kamarádí s Putinem. A moji disidentští čeští a slovenští kamarádi a kolegové jsou rozpačití, protože milují Ameriku, ale taky by měli být kritičtí vůči ruskému impériu. A jak si to nejde dohromady? Ono to nejde dohromady mnoha lidem. Jako prostě to, co bylo jasné, když padla železná opona, kam ty světy jdou, co bylo jasné předtím, než padla železná opona, jak světy jsou rozdělené, tak dnes není jasno, jak je svět rozdělený nebo kam směřuje. A
je větší neklid a větší nejistota. Asi. Přestože asi v Česku nebyl takhle dlouhý blahobyt. Je zajímavé, když já cestuju mezi těmi světy jako americký občan a dneska i český občan, dostal jsem občanství zpět, tak se divím, proč vlastně lidi jsou nasraní pořád. Ne stejným způsobem, ale jsou nasraní. A já tomu říkám, že jsou takové jako tóniny národů. A když přijdu do střední Evropy a zvlášť jako do Čech a na Slovensko, tak ty tóniny jdou tak dolů a nahoru a zase dolů. Jako, že se stěžují lidi na to a na ono a na ono. A i někdy jako neposlouchám slova, jenom poslouchám tu melodii v hospodách nebo na ulici nebo v tramvaji. A já přijedu do Asie třeba, jsem žil v Thajsku poslední 3 roky, ta tónina jde nahoru, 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 nahoru. Teď jsem byl v Izraeli měsíc, naprosto nahoru. Tam někdy je pocit, že nebude zítra, lidi žijou tak, ale je tam takový optimismus, jako kdyby budoucnost nastávala teď pořád. A nevím, odkud se to bere. Někdy si myslím, že vlastně to, co jsme naříkali na komunismus, že tady bylo před komunismem. A že teprve potom ten režim na sebe nabalil prostě nějakou mentalitu a stala se z toho ta zrůda, která tady byla. A že ne všechno, co se odehrálo v tom režimu, bylo z toho režimu. Že to bylo v tom regionu. A najednou ten režim zmizel a zůstalo tady odstředěnýho cosi, co mi připomíná to, co bylo předtím. Nemáme, to chcete. Takový prostě to nevrlý, nevraživý. A nevím, jestli to tady bylo za první republiky, protože jsem nežil, jestli to tady bylo předtím. Ty vlny emigrační se nedaly nikdy zastavit, my jenom na to zapomeneme. My jenom si myslíme, že je to hrozně důležité prostě těm vlnám zamezit, ale když ti barbaři přicházeli v tom 5. století nebo již před 5. stoletím vlastně a napadli Řím, že jo, a Augustín o tom psal v Městě Božím, vlastně pro něho to byl zánik civilizace. A jak dlouho to trvalo, než vznikla nová civilizace? Jedinou možností, jak se vypořádávat s emigrací, je mít silnou kulturu a vlastně nabízet těm novým lidem nějaký důvod tu kulturu přijmout, ne překonávat naší. Pokud jsme slabá kultura, tak se tomu nedá zabránit. Co se týká osobního života, no já jsem byl ženatý skoro 27 let s partnerkou v Americe, taky filozofkou Patricí, a my se máme pořád rádi, my jsme se rozvedli před 4 lety a já si myslím, my vlastně nevíme, proč jsme se rozvedli nebo rozešli. Někdy životy prostě skončí ne tím, že jeden z nás umře, ale jako kdyby životy skončily, nastávala nová inkarnace, tak jako padne železná opona, někdy padne prostě konec určité fáze a nejsme schopni prostě to nějakým způsobem vytvořit v něco jiného. Takže jsme velmi dobří kamarádi intelektuálně, no a já jsem žil poslední 3 roky v Thajsku s tím, že pořád učím ve Spojených státech v Arizoně na Arizona State University a jezdím do Prahy každý rok aspoň na 2 týdny a teďka budu na podzim učit v Izraeli. V Thajsku mám přítelkyni, ale jak to bude dál, jak se to bude vyvíjet všechno dál, je to všechno otevřené.